Dobrý večer a krásnou noc. Právě otvíráme naši televizní kavárnu. Dámy a pánové, naším hostem pro dnešní večer je dáma, žena, zpěvačka s krásným dětským obličejem, s půvabným hlasem, ale se složitým životním osudem. Právě teď přichází paní Iveta Bartošová. Ahoj, Iveto. Ahoj, dobrý večer. Ahoj. Jaká byla cesta? Doufám, že dobrá. Dobrá. Vezmi místo. Děkuju. Tak milá Iveto Bartošová, marně si lámu hlavu s tím, co bychom my, český národ, o tobě ještě nevěděli. Takových věcí ještě může být. Myslíš, že by se našlo něco? Mně nic nenapadá. Se ti stává často? No, teď poslední dobou ano. Myslíš, že existuje nějaké takové být drobné tajemství, drobná věc, kterou bychom neznali o Ivetě Bartošové? Něco tak někde v koutku? No třeba, že umím úžasnou svíčkovou. Ale? A dávám do ní karamel. Karamel? Kolik dáváš pomerančů do svíčkové? Pomeranče žádné. Nedáváš. Kdy jsi naposled vařila svíčkovou? No je to dlouho. Je to dlouho, protože teď jaksi pro sebe jsem líná si vařit, takže... Počkej, já jsem z toho trošku vyšla ze cviku. Svíčkovou znamená to, že jsi jako všeobecně dobrá kuchařka? Baví mě to, ano. Umíš třeba i rajsku? Jsem dobrá, tak, no, jsem tam fakt dobrá. A kdo to ještě tvrdí, kromě tebe, prosím tě? Přátelé známí, protože je pravda, že ještě před necelým rokem jsem pořádala dost často takové ty přátelské večeře, kdy jsem zvala spoustu chodů a koláče a dortičky. Koláče, dortičky. Já ráda i peču. Z cukrárny. Ne, mám dobrou průpravu od maminky, takže. Jo. No a když pořádáš ty pikniky pro přátele, tak proč už se to nekoná, prosím tě? Mluvíš v minulém čase? No. Jako už není důvod, nebo tě to přešlo, nebo už nejsi dobrá kuchařka, nebo za tebou nechce nikdo chodit, nebo co se stalo? No já se modlím, abych tou dobrou kuchařkou zůstala, protože, jak říkám, teď jsem vyšla ze cviku, tak asi bych měla začít zase. Léto, budou prázdniny a určitě budou zase nějaké grilovačky a podobně. Jo, ale otázka zněla, když si pořádala ty mejdany pro přátelé s těmi několika chody a s těmi koláčky a s těmi dortíčky, proč už se tomu tak neděje? Tak teď nemám čas, protože koncertuju hodně, hodně pracuju až příliš moc. Myslím si, že takhle moc jsem ještě snad nepracovala intenzivně. Takže těch 15-16 hodin denně opravdu dru. Takže na to už není čas. Není čas, ne, že by jako kamarádi nechtěli k tobě chodit. To ne, kamarády pořád mám a mám skvělé kamarády, když je pravda, že poslední dobou se trošku protřídili a zůstali opravdu ti úplně nejvěrnější. Takže se těším, že až skončí koncertní turné koncem června, takže budu mít na tyto přátelé čas. Tak to bych prosil, kdybys byla tak hodná, Iveto Bartošová, a vysvětlila nám, co to znamená, že se protřídili kamarádi. Znamená to, že měla jsi nějaké starosti a že teda si zjistila, kdo opravdu kamarád a kdo není. Jo? Ano, to tak bývá. To tak bývá. No a kolik tak jako třeba procentuálních odpadlo, nebo někdo konkrétní, třeba i někdo ze showbiznisu se k tobě otočil zády? Je to tak. A kdo? Je to tak, ale je pravda, že ti lidi, kteří se otočili zády, tak teď, když se začalo dařit, tak zase přicházejí. No a jak, a co v té chvíli udělá Iveta Bartošová? Já s tím nemám problém. Já je pozdravím, dám jim pusu. Opět je přivineš na hrudní košík, jako zpátky. to až tak úplně ne. Nemyslím, že to uměl, víš? Já tohle nějak moc neřeším a nezabývám se tím, protože řeším daleko důležitější a složitější věci. A pokud třeba tihleti přátelé, nebo bývalí přátelé, nebo známí kolegové, ať už z branže, nebo třeba i mimo branži, měli třeba problém... nebo nevěděli, jakým způsobem se ke mně mají chovat, tak raději tak jakože odstoupili a čekali, co se bude dít dál. Jak to dopadne všechno, tak to je normální. No. Takže já jsem s tím tak nějak smířená, nějak mě to netrápí. Nezabývám se tím a lidi beru takové, jaké jací jsou. A... Nabízím ti šálek dobré brazilské kávy, abys nezapomněla, kterou jsem já osobně vařil. Fakt. Stejně s péčí a láskou jako ty svíčkovou. Fakt. Mm-hmm. Ale karamel tam není, vej? Karamel tam není, ten já tam nedávám. Je tak krásně voní. No, to se hned pozná. Prosím tě, o čem by ses tak ráda bavila, Iveto? No, o něčem... Tak, aby tě to netrápilo, nestresovalo. O čem bys tak ráda povídala? Tak třeba o své práci, která mě baví.
o které jsem byla tak nějak poslední dobou přesvědčená, že... Ivo, to povídej mi o tvé práci, prosím tě. O mé práci? Chvilku, no. Aspoň chvilku. Ty mi potom taky povíš něco o své práci? No, až si mě pozveš do svého pořadu, tak celá rád. A náš nějaký budu mít, tak určitě. No, určitě. Tak na to určitě dojde. Ne, je to o tom, že já jsem si myslela, že bez toho zpívání tak nějak můžu být a že z toho kolotoče veškerého, který vlastně obnáší hodně, hodně toho negativního, co jsem tak nějak poslední době nezvládala. Nedokázala jsem to nějakým způsobem unést a tak jsem si různě pomáhala, abych to zvládla, abych na tom jeviště byla dobrá, abych byla dobrá máma, abych prostě zvládala ty důležité věci. Tak tohle to mě docela dost ubíjelo a říkala jsem si, to mi nestojí za to a říkala jsem si, ne, já prostě z toho půjdu pryč a prostě statek a budu rekonstruovat nějaký statek na kraji lesa. Ale to byla taková, to bylo takový krátký období a samozřejmě, že jsem se přesvědčila o tom, že tahle práce mě baví, že mě naplňuje, že na tom jeviště mi nádherně. Zvláště, když za mnou stojí skvělá kapela a mám tam tým kamarádů lidí, kteří cítí se mnou a kteří se mnou dýchají na tom jeviště, což je krásný pocit. No tak, když jsme u té tvé práce, jak jsi teda zvolila to téma, tak pojďme říct, že teda jsi na turné. Teď. Ano. Že jsi měla vyprodáno, pokud vím, první koncert. Mám po premiéře. Všichni byli nadšení. V Mladé Boleslavi, dopadlo to skvěle. Já z toho mám nesmírnou radost. A čeká tě ještě spousta koncertů. Ano, po celé republice. Třeba, já nevím, dneska máme středu večer, tak co třeba zítra, nebo kdy jedeš nejbližší? Tak zítra mě čeká taneční zkouška, budeme ještě čistit, pilovat a tak dále. Víš? Jinak koncert v pátek v České Třebové. 28. Olomouc, jo, takhle už to, a tak dále. Tak dále. 11. června je v Paláci Hibernia v Praze vlastně pražská premiéra. A máš všude vyprodáno, Iveto? No, v podstatě skoro všude už je vyprodáno, takže některá města přesouvají vlastně z těch kulturních domů a sálů. Do sportovních hal? No, i do hal na náměstí a podobně, protože zájem je veliký, což mě moc těší, no, to Hele, je. Máme, Iveto, něco, o čem se nechceš bavit? Něco, co bych to tady neměl? Když tak tě neodpovím. Necháš to úplně na mě? Nechám to na tobě. A můžu třeba i... Já se nebojím. O relativně intimních věcech? Zkus to. Jak je mámě, když jí berou dítě? Popiš nám ten pocit. Neznám horší pocit. Co ti jde hlavou? Jakože někam půjdeš do prezidentské kanceláře nebo... No, pravda, že mě už napadají i takovéhle věci, protože už to trvá docela dlouho a věřím pořád ve spravedlnost a v to, že v našem státě se bere v prvém případě pocit toho dítěte, co vlastně to dítě doopravdy chce. Jo, a tady bych nechal stát státem a třeba bych, jestli se zamyslel, jestli ty sama znáš příčinu, jestli jsi pojmenovala okamžik, kdy to všechno začalo a řekla si, tady za to můžu já. Mějí ano, státe, samozřejmě, že za to výjimečně. Můžu za to já. Bylo to v podstatě způsobilo to pár dnů indispozice. Takže za to samozřejmě můžu já, je to o tom, ano, teď si to musím všechno vyžrát, teď, jo, ale bylo to opravdu pár dnů indispozice, které tohle to všechno způsobily a samozřejmě, že v tom zahrálo roli spoustu ještě jiných elementů, vlivů a tak dále, ať to byly bulvární časopisy, ať to jsou, ať moje jméno otce mého dítěte a tak dále, to, že vlastně v období, kdy já jsem bojovala sama se sebou a byla jsem rozhodnutá, že udělám absolutně všechno pro to, abych se dala absolutně do pořádku, abych byla skvělá, zdravá ženská a hlavně především skvělá máma, tak vlastně v té chvíli se do toho se běhlo prostě spoustu lidí, kteří do toho začali nějakým způsobem zasahovat. Myslím si, že velkou úlohu právě v tom zahrálo to, že my jsme teda známé osobnosti, že to řeší plno lidí, kteří do toho tak nějak zasahují, jak jsem řekla. Když slyším sousloví jako dobrá máma z úst Ivety Bartošové, běhá mi mráz po zádech, nevím proč. Ne, že by to nebyla pravda, ale zkus mě teda popsat, jak vypadá dobrá máma. Co dobrá máma.
Že ho miluje, to si najasně, ale jak to samozřejmě vypadá bezmezně. Pro mě Artur je smysl mého života. Jo, to všechno víme, ale zkus to samozřejmě. Tu dobrou mámu nějak pojmenovat. Co ona teda musí? Že jsem obětovat kariéru pro syna. No, obětovat kariéru. Já jsem samoživitelka celou dobu od té doby, co Artur se narodil, je to 11 let. Takže všechno v podstatě bylo na mě vždycky a já jsem dělala všechno pro to, abych nejenom nás uživila, slušně uživila, ale především, aby měl Artur lásku a hodně lásky a rodinu kolem sebe. Rodinu, kterou jsem vlastně poskládala z našich nejlepších přátel, z jeho kamarádů, z dětí, které žijí v naší ulici. Chtěla jsem a dělala jsem všechno pro to, abych ho uchránila před médií, před bulváry. Ono to v určitou dobu nešlo, kdy jsme prostě opravdu asi 6 měsíců, 24 hodin denně měli za sebou paparazzi. Bylo to hodně náročné. Ale a ty jsi tedy říkala, že máš to zjištění, že by si bez zpívání nemohla žít. Tak možná trošku zbytečné se ptát na to, že jestli by ti nebylo líp být ti neznámou, úplně řadovou Ivetou Bartošovou, někde tamhle prodávající v obchodě u pokladny. Ale napadají tě takové věci? Říkáš si, nebylo by mě líp, kdyby byla obyčejná holka? No, napadají mě holka. Samozřejmě, ale je pravda, že během tohoto ročního těžkého, náročného období jsem si uvědomila, že za prvé tu práci mám ráda, baví mě a myslím si, že ji nedělám špatně. A hlavně na tom jevišti v podstatě ten můj projev, pěvecký projev nebo vůbec komunikace s publikem a s lidma, to je to, co vlastně takhle se nejlíp vyjadřuju já sama za sebe. Tam se cítím absolutně svobodně, přirozeně. Nemusím tam nic hrát a nemusím se hlavně ničeho bát. Je to takový můj svět krásný, který vlastně jsem si vytvořila, přenáším na lidi. Jsem se jako by v noci ťuknul několik věcí do internetu. Iveta Bartošová a ty diskuze, co tam jsou o tobě. Mm-hmm. A zjistil jsem, že ono 99% lidí ti fandí a podporuje. Je to důležitý okamžik, to publikum, ty lidi okolo? Je to nádhera, protože v době, kdy už jsem teda se přestala, protože já jsem měla i období, kdy teda za náma byly paparazzi, kdy jsem měla už problém trošku se sociální fobií, už jsem měla strach vycházet mezi lidi, bála jsem se lidí a zavírali jsme se s Arturem doma. Bylo to v podstatě logické vyústění toho všeho. Počkej, ale to... Ale pak jsem začala vycházet ven a ty reakce těch lidí, kteří mě potkávali na ulici kdekoliv, byly báječní. Byly úžasný a jsou úžasný. Proto si já říkám, kdyby byl v tvé roli a zažíval od těch bulvárních novin to, co zažíváš ty, a viděl tu podporu těch obyčejných občanů, jako jsem třeba já, tak jestli by mě to nebylo trošku jedno, protože ono to vypadá, že to nemá na nic vliv. Oni si to čtou v těch bulvárech, ale nakonec ještě všichni podporují. Podporují a právě je krásné, že mám tu možnost a že se podařilo to, že jezdím koncertní turné a že právě s těmito lidma se můžu potkávat osobně, což je nádherný pocit, protože já ještě vedle koncertování absolvuju autogramiády a setkání s lidmi, setkání s fanklubem a tak dále. A to je právě to nejkrásnější a tam na těch jevištích bych chtěla těm lidem poděkovat za to, že se mnou zůstali, že mi drží palce, že mě podporují a je to obrovská síla. A je to trošku jiná Iveta Bartošová, co bývala dřív než ta dnešní? Mám pocit, že ten život předtím žil někdo úplně jiný. Jo, a v čem je teda dneska jiná ta Iveta? Je moudřejší, nebo je... Určitě prožitkem, bolestí. To v tom všechno je? To v tom všechno písničkách, je. Ano. A jak se to tam člověče dostane? To přijde takhle. Zavřeš oči na jevišti, vzpomeneš si na to všechno, co zažila a jde to z toho. Je pravda, že já jsem vlastně do té doby, než přišla ta krize, tak jsem ten klotož byl tak strašně rychlý, že jsi vlastně zahlcený tou prací, tím vším, co se kolem tebe děje a začínáš se v tom tak jako, nebo já jsem se v tom začínala trošku až topit, proto ta krize taky přišla. A potřebovala jsem se vrátit sama k sobě, ke svému vlastnímu nitru, což se mi povedlo. Vrátila jsem se sama k sobě a teď cítím, že jsem se oprostila od takového, já tomu říkám, takový to bahno, které se na tebe nalepuje,
ta přehršle, to množství těch informací, těch drbů, těch vulvárních článků, toho všeho, kdy se snažíš to nějakým způsobem překonat, a protože já jsem velmi, velmi citlivý, emotivní člověk a vlastně... Napij se kafe mnou, taky. No, já jsem se napila před chviličkou. Je úžasný, já si ho nechávám, neboj. Ne, abychom už teda se dostali k dalšímu tématu. Jo. Takže... Bylo to hrozně to za tebou a bereš si z toho poučení. Tečka. Poučení určitě. Maluješ ještě obrazy? No, já jsem teď na to neměla čas. Je pravda, že v léčebně jsem malovala a že jsem tam měla úžasnou paní terapeutku, arteterapeutku. A kde jsou ty obrazy třeba z léčebně? Která mě naučila nové techniky. A co třeba maluješ v té léčebně? Třeba jsi namalovala pivo? Nebo co tam třeba namalovala? Já maluju abstraktní obrázky. A obrazy. A mám nejradši úplně veliká plátna. Jo. A prodává se to někde, nebo to ne, jen tak? Ne, to je v podstatě pro mě je to... Počkej, a ty obrázky z té léčebny jsou kde teda? Ty museli zůstat v léčebně. Museli. Uh-huh. A dokonce šli na výstavu některé. To mi možná prodají, víš. Že toto malovala sama Iveta Bartošová. Prosím tě, a to do těch obrazů, teda do těch abstraktních, ty vrýváš ty svoje pocity, nebo to jen tak maluješ, nebo co? Tak arteterapie je v podstatě o tom, že nesmíš nad tím přemýšlet a vlastně maluješ něco, co jde z tebe zevnitř. A já jsem vlastně tyhle ty abstraktní obrazy začala malovat už před asi 15-16 lety. A mám jich spoustu namalovaných, spoustu jsem jich rozdala svým přátelům. Nějaký psycholog a řekne, podívá se. A vysvětlí mi, co to vlastně všechno znamená. Řekne si o 500 korun a vysvětlí ti, co to znamená, ne? Nebo... No to jsou prej velmi drahé služby. Tady. Já jsem za to neplatila. Neplatila, jo. Hele, a když si teda sama začala o té léčebně, to by mohlo být poučné pro mě, třeba pro televizní diváky. Kde přichází ten okamžik zlomu? Ten bod, kde si řekneš sama, já balím kufr, dítě dávám paní vychovatelce a tradá do léčebny. To rozhodnutí asi musí být těžké, ne? To rozhodnutí bylo v mém případě bylo hodně rychlé, kdy jsem opravdu věděla, že já jsem do poslední chvíle si říkala, to přece musím zvládnout sama, to není možné, já to zvládnu, já jsem tvrdý beran prostě a budu bojovat. Tak jsem bojovala do poslední chvíle a pak jsem už cítila, že to sama nezvládnu a že potřebuju pomoc, potřebuju říct, co se to vlastně se mnou děje. Proč se to děje, vysvětlit a vlastně se vrátit sama k sobě, utéct taky z toho, já té naší branži říkám blázine. Že on to byl trošku útěk prostě někam úplně jinam, proto jsem třeba šla do léčebny v Kroměříži, protože je to Morava, já z Moravy pocházím, jsem tady doma, takže jsem potřebovala se vrátit ke svým vlastním kořenům. Rozumím tomu. Což se mi povedlo. Já jsem opravdu hrozně ráda, že jsem tohle to mohla absolvovat, protože pro mě to bylo... Televizní diváci, Kafe X nám posílají SMSky. Ano. Jako vždycky já bych poprosil naši báječnou paní asistentku, jestli by nám přinesla pár SMSek. Tak Iveto, ty jsi říkala, že odpovíš na všechno, tak co nám tady holky vybrali. Prosím tě, třeba Jitka se ptá, ráda bych si od vás koupila obraz, je to možné, kolik by to stálo? No vidíš to, už se ptá někdo, kolik by to stálo. No já ty obrazy neprodávám, já je rozdávám. Ano, děkujeme předem. Pavel N. Odhalená pravda o Ivetě Bartošové. Máme tomu věřit, co to je za knížku, jak jste ji dlouho psala? Já jsem ji nepsala, není to moje knížka. Já jsem s tou knížkou nesouhlasila, protože... Se někdo rozhodl, že vydá. To se někdo rozhodl, protože asi pravděpodobně potřeboval vydělat peníze a v podstatě oslovoval lidi, kteří se mnou kdy měli co dočinění a ptal se. A první otázka vždycky byla, jaké máte špatné zkušenosti s Ivetou Bartošovou? O tom měla být kniha. Není to moje kniha. Takže ona odhalená pravda, tak se to nějak... A není to první kniha, která u mě vyšla za podobných podmínek. Četla jsi? Nečetla. Já ji nebudu ani číst. Jo. Tady Radka, chtěla byste další dítě, se ptá? No, to je dobrý. No já děti miluju, takže... Dobře. Pokud na to nebudu ještě moc stará, tak... Zajímalo by mě, ptá se Tomáš, kdo z českých politiků je pro vás přitažlivý jako muž? Tak nad tím jsem nikdy nepřemýšlela. No, víš to by... Jak politice nějak moc netihnu a moc se tím nezabývám, abych řekla pravdu. Iveto, kdo tě učil zpívat? Paní profesorka Jarolímová a v Ostravě jeden pan profesor, kdy jsem ještě navštěvovala Friščák. Friščák. Kdy jsem ještě navštěvovala Lidovou konzervatoř v Ostravě během studia na gymnáziu. A pan profesor Friščák, co on ti tenkrát tak radil třeba? Jaký máš na něj vzpomínky?
Výborné, byl velmi přísný. Tvrdák? A to bylo dobře. Jo, jo. Určitě, naučil mě takové ty úplně první základy zpívání, techniky, která je velmi důležitá. No, nestalo by se to třeba po letech, kdyby z pana Friščáka někdy vyhledala a řekla, pane profesore, děkuju. A já doufám, že přijde na můj koncert v Ostravě 19. června. Co kdyby přišel sem? No. Měla bys radost? No, strašnou. Dámy a pánové, přichází pan profesor. Fakt? Josef Friščák. Tady dobrý večer. Tak to Iveto, poznáváte mě? Dříve to byl polplešatý brunet. Není to krásné? Plešatý šedivec a foucáč. Mám plné oči slz, pane profesore. Dobrý večer. Hrozně rád, že vás tady, vidím a že vás vidím v tak krásné společnosti a v tak milé chvíli. Teda vy jste se rozjel, pane profesore. Prosím vás, co tady ta holka, tady dáma, žena, věděl jste od začátku, tuhle tu čeká velká budoucnost. Ta to daleko dotáhne. Já jsem to nevěděl, ale s tímhle, s tohletou referencí jsem ji přijímal. Aha. Já jsem k Ivetě přišel tímto způsobem, že jeden z mých přátel mi jednou telefonoval. Byl to přítel, který sedával v porotách těch amatérských soutěží a říká, mám šikovnou holku, za pár let o ní určitě budeme hrozně moc vědět. No to potřebuje, víme skoro. Potřebuje jenom, aby jim získala trošičku pěvecké takže základy. Byla tam reference. Byla tam reference a to byl to člověk, na kterou jsem se mohl spolehnout, takže pane, jsem souhlasil. No a za nějakých pár dní se na naší lidové konzervatoři objevila Štíhla. Vy to byla ze široká. Byla. No tak možná ne, takhle. Ale te pozor, co říkám. Pane profesore, prosím vás, vzpomenete si, co tak Ivetě šlo nejhůř? Kde byla její slabá místa? Já o slabých místech vůbec nepotřebuji mluvit, no, protože ta slabá místa nebyla. Podívejte se, krásný hlas má i dneska po té tónové stránce spousta lidí. Iveta měla jednu mimořádnou přednost, že měla nejenom krásný hlas, ale že do toho hlasu dokázala zapojit své srdce, emoce, svůj prožitek. A tohleto, to, co jsme tam se pokoušeli dostat po té technické stránce, to je něco jako kostra, která je uvnitř sochy. Tu nesmí nikdo vidět. Ano. Zejména u populárního zpěváka a musí působit co možná nejpřirozeněji. Dobře, děkujeme za odpověď. Pane profesore, ještě jedna otázka na vás. Co říkáte na to všechno, co se teď v poslední době kolem naší milé Ivety Bartošové jako promítlo? Co všechno kolem ní proběhlo? Předpokládám, že to nějak sledujete v médiích. Přiznám se. Vezměte to stručně. Vemu to velice stručně. Jistá média zásadně nečtu. Takže řekl bych odpornější. To, co proč lidé strkají nos do něčeho, co si z 80% vymýšlejí, to mě opravdu nezajímá. Já znám Ivetu, tak já ji znám. Držel jste jí palce? A vím, no, proto kdybych ji nedržel palce, tak tady dneska nejsem. Iveto, já vidím, že seš lehce dojmutá. Já jsem úplně v šoku. Jsi v šoku? Jsem. Vás, co tam, v krásném šoku. Tvoje sestra Iveto chtěla také být zpěvačkou. Ano. Nicméně to se nekonalo. Nakonec. Vy jste, pane profesore, zažil Ivetinu sestru také, nebo? Taky byla, nějakou dobu ke mně chodila. Podívejte se, Bible říká, že je mnoho povolaných a málo vyvolených. Aha. K tomu, aby se někdo opravdu stal takovou špičkou, jak se to povedlo Ivetě, k tomu potřebuje spoustu věcí. A to základní měla krásný hlas a schopnost procítění, schopnost vyjádřit své emoce tak, aby dokázala navázat kontakt s publikem. Tak, pane profesor, a chcete říct, že tedy Iveta byla ta vyvolená, zatímco její sestra vyvolená neměla tolik štěstí třeba? Možná, že je to otázka taky štěstí, otázka, že v pravou chvíli přišla nebo nepřišla, setkala se nebo nesetkala se s pravým člověkem. Štěstí v kumštu hraje obrovskou roli. Iveto, ty se vždycky v životě setkala v tu pravou chvíli s tím pravým člověkem, nebo ve většině případů, kdy se fatálně sekla? Které to setkání z těch, které my třeba známe, by si vrátila? Já to takhle vůbec neberu. Já si myslím, že jsem se nesekla nikdy, protože nic není nikdy náhodou. A
I když to setkání v té chvíli třeba vypadalo jako, že to byl nějaký omyl nebo že jsem se sekla, tak já to samozřejmě dneska beru tak, že to mně přineslo zkušenosti a vlastně pomohlo to k tomu, aby ten vývoj prostě pokračoval tak, jak pokračoval. Já řeknu jedno takové heslo a ty řekni, co tě první napadne, jo? Souhlasíš na závěr? No. Tak jako taková zkouška. Osudový muž. Ladislav Štajdl. Moc krát děkuju, milá Iveto Bartošová, za to, že jsi přišla do naší televizní kavárny. Držíme palce, ať dobře dopadnou všechny koncerty. Děkuju. 11. se přijdu na tebe podívat do Hiberny. Já se těším moc na panoušky, těším se na vás. Iveto. Moc, fakt moc. Ahoj. No, máš poslední vteřinu, že jí můžeš něco říct. Panoušci, ahoj. Iveto, měj se krásně, ahoj. Taky ahoj. Pane profesor, naschledanou. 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 Vážení televizní diváci, pro dnešní večer z naší televizní kavárny to bylo úplně všechno. Těšíme se za týden na stejném programu a ve stejném čase. Pište nám, posílejte maily cafe@czechatelevize.cz a pro dnešek už jenom dobrou noc.